Po čtvrtečním jednání koalice Pirátů, Spojených sil pro Prahu a Prahy sobě byl zvolen pražským primátorem Zdeněk Hřib. Nás zajímalo, na co se chce osobně zaměřit ve své nové funkci. Já budu mít gesci informatiky, evropských fondů, zahraničních vztahů, takže v informatice je to tohle, v evropských fondech je nutné se vydat do Bruselu a vyjednat tam nějaké změny těch programů, které se týkají Prahy, tak aby nám neutekly peníze z Evropské unie. Oblast transparentnosti a bydlení bude mít na starosti Adam Zábranský. Podle něj bude potřeba vyřešit hlavně nakládání s bytovým fondem městských bytů. My tam chceme navýšit počet bezbariérových bytů, chceme zastavit další privatizaci bytového fondu, protože Praha, bytový fond Prahy je velmi malý oproti jiným západním městům a chceme narovnat ty podmínky v městských bytech, protože ne všechny městské byty jsou pronajímány skupinám lidí, které mají nějakou bytovou potřebu. Oblastí školství, vědy a výzkumu, podpory podnikání a rozvoji inovací se bude věnovat Vít Šimral, který se chce zaměřit na zvýšení platů učitelů v naší metropoli. To znamená, v této době dokončujeme projednávání rozpočtu a podobu, do která nás bude zastupitelstva. S tím souvisí pochopitelně potřeba komunikace a koordinace s městskými částmi, nejenom se starostmi, radními pro školství a podobně. A to je první úkol, který teď musíme v následujících 3 měsících dokončit. Dohodnutá koalice Pirátů, Prahy sobě a Spojených sil pro Prahu plánuje odstranit politické nominanty z vedení firem vlastněných pražským magistrátem. David Vilček, Televize Praha.